Tak vás všechny zdravím, už jsem stál. Jsem tady uprostřed lesu. Ale v Mnichově. Neuvěřitelný, jak to město je hezký. Jak má i hodně zeleně. Já Mnichov mám strašně rád prostě. Je to za první je to Bavorsko. Bavorsko, kde já jsem jako vždycky vyrost. A co tady Bavoráci, mimo teda miliony jiných cizinců, ale tady prostě moc hezký, tento město. Líbí se mi, kolik tady mají fakt zeleně pořád, jo. Přesto tady něco tak předělávají. Já jsem trošku zapnul pozdě tu kameru, jsem fakt projížděl na půl lesa, mi připadlo, tyjo. Takže teďko ne, já pojedu, jedu se podívat někomu na dva superby, protože nám nereagujou, tak tam prostě zajedu. Jo, teď jsem měl obočit, to je paráda. Protože nám nereagujou, tak tam rovnou zajedu, prostě se podívat, no. Než se dočkám hovoru, jak tam zalítnu prostě. Je neuvěřitelný, kolik opravdu v Mnichově je zeleni. Vůbec jsem se to možná ani úplně nikdy nevšim, jako no. Nebo nevšim všim, ale asi jsem se to tak jako neprožíval, ale podívejte na to. Teď jdeme vlastně Mnichovem furt, jo. Já nevím, si v Praze máme takovýhle úseky, že opravdu jedete jakoby, jako skoro lesem prostě, no. A hodně tady pracujou, jako připadlo mi, že Mnichov nešel moc nahoru za poslední léta, mimo cent, to šel jako hodně. Ale připadá mi, že docela hodně opravovali v tom centru, že hodně na tom pracujou dál, no. Tak uvidíme, jak to bude s těma superbama, protože to bude má co na ní tam volat, to prostě je úplně nemožný se dovolat. A zase jo, teďkom všechno, jak já mám natáčem a jsou takový různý stresy a někdo mi přijde, já jsem byl před 10 lety v Německu a takový to nebylo, ono to fakt nebylo. Je to všechno umocněné tou pandemií, prostě tím, že nejsou auta, neprodávají se nový auta a včera jsem mluvil taky s nějakýma Němcema a zase mi říkali, že prostě nejsou schopni nakoupit vůbec to auta teďkon. A já říkám, jak to, a mi říkají, no, tak je to jednoduchý. Firmy, co měly prostě tříletý prostě leasingy, tak prostě teďkon nemají nový auta, protože prostě nemají tyhle čipy, tohle, nemějí dodat nový auta, tak si prostě, ty mám odbočit, jo, kde? Tak si prostě auta nechávají, no, nechávají si je prostě na další rok, prostě, no. Takže říkal, hele, až dál, takže říkal, minimálně prostě tenhle rok nejsou, zase to třeba spraví, ale prostě nejsou auta vojetý, no. A tím pádem se tlačí nahoru cena aut, jo. Protože když těch aut bylo hodně, tak se pomalu barulo jako odpad, musí se to prodat. Lidi málo nabízeli v aukcích, levnějiš prodávali, aby rychle prodali a teď vlastně je těžký něco koupit. Já byl včera za Šimem, jak jsem vám točil, říkal jsem, Šimo, proč máš auta? Vždycky měl Šimo jako 20 pěkných aut prostě, jo. A on říkal, hele, auta jsou moc a moc drahý. Říkám, jak moc a moc drahý? Říkám, fakt, tak prostě jsou drahý. Prostě jsou nezaplatitelný teďko na auta. Já tady prostě není nic, co bych koupil prostě, no. Takže asi taky to s autama, no. Jo, tak mi tady volal od nás z Nižbora jeden člověk a já už se tady blížím a k zastoupení Škodovky, no. Tady to někde prdno, abych to neměl daleko. A jdu se podívat, co tady mají, co nemají. Samozřejmě se jim ráno volá, nikdo nereaguje. Nikdo vám prostě neodpoví, zavolá. Oni zavolají, ale třeba za 3 dny, no. A to už jako i těm lidem jedno, no. Já se vždycky snažím tohle vždycky vysvětlit a ukázat lidem, aby si prostě nemysleli, že z nějakého důvodu já nějak záměrně jako bojkotuju, jo, některý ty auta prostě, jo, aby prostě věděli, že prostě já mám taky zájem každý to auto sehnat, když na to mám čas, jo. Tady potkal přímo prodavače před vchodem a z dvou aut mají jenom jedno, tak se na něj podívat, ale zase mě nezajímá vůbec to auto, zajímá vás Superb, každý den řeším takový Superb, už by to je jedno. Ale tamhle to mě zajímá. Marina, Seado. Já jsem dřív jezdil na vodních skútrech a měl jsem ty CDUčka. Tak se pojďme po tom, co tam mají v nabídce. A to je vždycky strašný problém. Všechno se objednávalo z Ameriky, všechno sem šlo dlouho. A když jsem byl třeba v Austrálii, tak tam se to koupil normálně jak destičky na Škodovku. Hele, to je on, to je ten Superb. Je to čtyřkolka, Superb. Měl by zárukou Škoda Plus, už teď mi říkal, že to auto mělo přední nehodu, ale to, když mi to říkají jakoby zastoupení, tak vždycky je ta nehoda opravená ve Škodovce. To znamená, že dál na to pokračuje záruka, nic nerezne a tak, jo. A říkal mi, že byla i ve výši 12 000 euro, což je taková střední cena, ale nikdy to nejsou jako chladiče nebo airbagy nebo tak, jo. Myslím si, že za tu cenu to mohlo být přední nárazník a světla. On mi to potom určitě řekne ze systému, jo. Takže tady prostě ve Škodovce. Škodovce v Mnichově, auto na prohlídku, tak já se zase jdu věnovat prohlídce, abych to mohl zákazníkovi nafotit, my jsme se na to podívali s ním, jak to vypadá, hezky je to. Těch Superbech je pořád poptávka, jsou vybavený. Je to opravdu dobrý auto, já si myslím, že to je jako výborný auto pro Čechy. Kort těch čtyřkolkách, jo, vlastně dlouho nechtěli do vůbec do Superba čtyřkolku dát, jo. Mějte nějaký dítě, pozdravit si tady tablet.
Já si změřím ještě ten lak. Docela je takový sympatický prodavač, stál venku, kouřil takovou tu elektronickou dýmku. Ne, dobře to jde zavřít. A hned se mi docela věnoval, takže vždycky nemám rád ty informace. Jsem jak zmatený ženský, že jenom tam dostat kontakt na toho prodavače mi trvá půl hodiny. Prásky to auto. Ale on taky jako stojí 18 960. Ale já mám pocit, že ta cena tam byla nižší. Tohle to bude původní cena toho auta. 18 960. A říkali, že stříbrný zrovna prodávají. Jo. Teď mi píše zákazník, to je pravda. Inzerát furt je. Černý je tež pěkný, když bude OK. Jasně. A já se jenom podívám fotky, za kolik to auto nám mi poslal zákazník. To je docela blbě ofocený. Jsem to ráno tam fotil narychlo. 17 960. 17, takže to vlastně o 1000 euro zlevněný. Mně tady stejně je těžký z nich vytáhnout vždycky slevu, ale spíš mi záleží na záruce. Hele, už tady vidím první nějaký problém. Je to odřený klasicky. Není to, že by se loupal lak, ale hele, tady je to odřený taky. Studený start, já jsem jenom sám, co jsem to nastartoval, skočil jsem jako, ono je teď teplo, takže studený start plus 25, ale no to jde hezky, nikde jsi tam nebouchá. On teda říkal, že tam byla někde přední bouchačka na tom autě, v ceně myslím, že 12 nebo 14 tisíc euro. Což bych se podíval, co by to mělo být, podle mého odhadu v této ceně by měl být nárazník, světla nebo takové věci, jo. Aby nám řekl víc, ale to auto je hodně všude takový lehký dňubky, jako lehký odření, ono je malinko špinavý, takže můžu tady i něco jako přehlídnout na tom autě, jo. Ale jsou tady takový jako drobný škrábance. Tady na téhle straně se chci ještě podívat, co změřit měřičkou. Mně připadá, že je to nějaký ošklivý tady ten blatník. Jako kdyby byl zalakovaný v jiný barvě. On je tady takhle zmáčklej. A připadá mi, že je přestříklej jinou barvou. To já si pak zjistím tou měřičkou. Jinak to auto dlouho stojí, je zlevněný o 1000 euro, ale jste pod ním tráva. Se můžete podívat. Hodně jsou vorezlý brzdy, ale hodně vorezlý brzdy. Nevím ani, jestli by se úplně srovnaly ty brzdy, ale jestli nám budou oni dávat záruku, tak by nám je měli vyměnit. Jsou i vorezlý hodně ty brzdiče, jinak stav těch pnů, těch brzd je třeba, já si myslím, 50%, když by se jako zpamatovali. Pneumatiky jsou pěkný, ty jsou zánovní, přitom jsou z roku 2017, takže nám to potvrzují i ten nízký nájezd na předním kole. A gumy taky ve velmi dobrém stavu, jsou taky z roku 2017, takže ty se jim potvrzuje ten nájezd. Jsi říká, jestli to vůbec má když ty kilometry. Tak a brzdiče jsou taky tak na 50%. A desky jsou taky tak na 50, no, možná 60, radši říkám trošku míň, ale nevím, jestli ty brzdy sednou dobrý, jestli ne, byly by na výměnu, no. Tak se tam by se tím nějak postavili, motor jde opravdu jako moc hezky, ale. A vevnitř je taky takový malinko vorvaný volant mi přišlo, nebo taková jako barva z něj pryč. Tady v těch místech je taková jako barva malinko pryč, no. Svítily tam pneumatiky, když se nastartoval, jako výstraha tlaku v pneumatikách. Takže ještě jednou přejdeme k tomu měření laku. A ve finále, když se tady měnili předek, tak jediný, co není, co má nejnižší hodnoty, jsou přední hodnoty, jo. To znamená, oni to dali nový, nastříkali, jestli opravdu on se dnes s jiným autem, já se ještě budu týdat hudnu a dívat, tak tady prostě jsou všude bez kytování nový díly, jo. To je v pohodě. Střecha taky, to je prostě údaj úplně parádní, jo. Ale tyhle dveře jsou určitě lakovaný. Myslím, že to bylo městský auto, no, že to prostě něco zažilo ve městě. A 240, 200, prostě tyhle dveře jsou přelakovaný určitě, jo. Možná i tady vidím malinko, že nesedějí. Tak, a tyhle dveře, ty už jsou zase v pohodě s lakem. Ale tady ten bok, s tím mám trošku problém, jo. Tady jsou výsledky 265, 267, což je prostě třeba nějaký plnič, ale tady už je víc kytováno. Tady už je kyt, no. Tady je hodně kytů. Kdo s váma takhle chtěl projít online. Ale tady ta celá strana je lakovaná prostě a tady i mi připadá, že to umeje, takže bude vidět matná barva tady. Ono je totiž nevýhoda, když to auto na nás čeká neumytý, tak se strašně špatně to poznává. Prostě tenhle bok celý byl lakovaný. A zadní dveře jsou zase v pohodě, ty už jsou za mě v té toleranci všecko. A tady ten bok už je taky v pohodě. Já zase jenom projíždím tak jako zkušebně, už jsem to projel na několika místech. Tohle je v klidu, takže abych to shrnul. Nevím, co říkal o předním bouračce, to bych se ho zeptal, když by nás zajímalo.
se ještě tam podívám takhle na ty nový světla, jestli jsou měněný. Ale určitě co je lakovaný, jsou tyhle dveře u řidiče a tady ten bok a ten je ošklivý. Já prostě tady vidím takový matovatý, tady to vidím. Kytovaný a matovatý, prostě ten bok je celý špatně prostě. No. Takže já si myslím, že k tomu nákupu auta už tady nedojde, ale jenom se tak podívám. A je to prostě auto, co jezdilo do města, všechno se řešilo na havarijku, nebyl s tím problém asi. Přední, ze kdy je vůbec to auto vyrobený? Je 17, to jsou souvisí s těma gumama. Já se dívám, tady měl být rok výroby napsaný, kde byly vyrobený ty světla. Trošku dvě vidím bez brýlí. Jo, a to jsou taky ze 17. roku. 22.8.2017 a to je to samý. Takže nepřipadá, že to je popřední bouračce toho auta. Za 17 tisíc euro, to mi vůbec nepřijde. Ty panty taky nejsou měněný, povolovaný. Ale, takže právě se splet, já se ještě pozeptám. A tady je ta netěsnost na těch střikách. Ale tím bych jako úplně nepřekládal asi, že to je nějaký problém, ale já vám prostě musím říct vždycky ten stav, jo. A to je jako nepatrná netěsnost tady v těch místech. Někdy to bývá, že přelejou volej, jo. No to je tady takový netěsný. Někdy, že třeba odsávají, nevím, může se tam dostat, ale tady je prostě úplně ne, jako říkám, nalejete volej a nalejte na to prach, ale ty vstřiky zase jsou suchý, jakoby víceméně, jo. Já nám posvítím ještě. A motor jde fakt hezky, jo. Ale hele, tady je něco mastýho, někdy super. Že je mastýho něco tady. To je něco jako stříklo. Určitě, ale tady něco se děje. Stříky jsou v pohodě, ale mastný je to tady. Tak je ten rám, je to takový umoštěn. Tady jim něco lítalo, tady lítal nějaký bordel, tak to je asi ještě z toho. Ale tady byla nějaký únik mastoty. Ale na celý to auto je takový špinavější. Ale nevím, prostě kdybych to prolídal, tak já zjistím, co s tím je. Ale já prostě mám problém s tím bokem prostě. No. Já tady s váma jenom online jako vám ukazuju, jak to vypadá. Prostě tady trošku odřený ten přední nárazník. A taky nevím prostě, jestli na auto v téhle ceně jako to není problém prostě. Ne. Proto to taky nemohli prodat, proto slevili cenu. No. Tady ty prostě odřený na dvou místech ten nárazník. Ale nějaká mastu to tam proběhla prostě pod tou kapotou. Ale to může být cokoliv prostě. Jo. A ta houbna sedíte v pohodě. Ale nevím, je to na vás. Já bych do toho auta asi nešel, no, kvůli tady tomu. Jako v téhle ceně asi určitě ne, no, prostě. A tohle je ošklivý, to vám prostě bude vadit určitě na tom autě. No. Jinak jako kilometry sedíte v pohodě. A podívejte se, to je Škoda Handlíř a auto není takový, jaký by mělo být, no. To prostě není nikdy záruka, prostě, no. Jako vždycky je to větší šance, že to auto je dobrý, ale a mi to říkali, že tomu šem říkal, že to auto mělo bouračku. Jakoby jo, a já říkám, jo, kde, já mu říkal vepředu, no. V ceně 12-14 tisíc euro, ale on říkal, já si tě podívám prostě, no. Já jsem vše skočil do kancelu. A dobrý, aj Wenn Sie möchten, Sie können dabei kurz zum Herrn Wilder. Alles klar, mach ich, ja. Danke dir. Vlastně ten jeden dělá práci jako já, že prohlíží auta pro zákazníky. Já jsem to viděl a měl jako dobrý otázky a dobře mluvil německy. To asi byl vyměněný volej v automatický převodovce, kdy jsem měl Haldexu a tak. Takže chci s ním asi potom jenom promluvit, protože připadá, že taky nedělá poprvý ten kluk. Připadá mi, že má jako dlouhý zkušenosti s tím. Protože jsem byl jako překvapený, že tak hezky mluvil, jo? Protože většinou ty mý kolegové, když přijedou, tak to je katastrofa tady. Jo? Tady jich 10 leží pod autem a říkají tady a slevte nám cenu a takové věci prostě. Jo? Ne vždycky, ale tak zažil jsem to prostě. No. Ale tady ty fakt měli vystupování, ten kluk byl šikovný. Možná ještě počkám, jestli mám čas. Já jsem vlastně chtěl jít ještě do toho sídůčka naproti. Jo, tak to je vidím měřičku ještě.
Jinak to by já zmrčil, že ho natáčím trošku, že ho se pojese auto v pohodě. Ale bylo vlastně přeložen, co jsem se s ním bavil. Já jsem se s ním bavil ve stylu, že jsem mu říkal, hele, to by asi, protože jsem tak neříkal. Pak jsem mu poznal, že jsem se s ním už bavil po telefonu. A říkal jsem mu, hele, tady ale bouraného vepředu nic nebylo, to je blbost. Tady prostě, co bylo bouraného, tak je něco vzadu prostě. A on mu říkal, jo, už to vidím, za 6 tisíc byla jako měněný ty zadní dveře a tak, to je, tak 6 tisíc odpovídá, že to nárazník a dveře, ty byly nový, takže já jsem tam lakna našel zvedlej, dál už jsem tam nepokračoval, ale on mu říká, ten bok byl za 11 tisíc euro, ale ten je hrozný ten bok. To je jako, když to někdo nastříkal doma prostě na koleni. Já s tím mám úplně problém, takže tohle auto já stejně dál nepouštím prostě. Proto už jsem nadál neštudoval, co se stalo. Prostě hele, bylo to takový auto v městském provozu. Vevnitř bylo jako celkem v pohodě, ale prostě přijeli, odjeli, jezdili celý den, 5 kilometrů do školy, třeká bouračka a už to jede prostě, no. Což nikdy není výhoda, což malý kilometry nebývají zdarma, jdu se pát na vodní skútry. Das wäre das Einsteigermodell und dann gibt's die verschiedenen Varianten. Ich brauche was bisschen größere. Das ist wie XP vorher. Das ist für einen, zwei ganz schwierig, diese, das ist mir klar, oder? Diese, das ist wie Einzel, oder? Für einen. Oder wie macht man, der Sitz geht noch verlängert? Also der ist... Das ist zu klein auf jeden Fall. Das. Okay. Sie sehen das hier? Aha. Das ist für einen Sitzer. Zwei Sitzer? Aha. Wenn Sie jetzt ganz... Der, ja, das haben wir jetzt nicht. Reproduktor na paddleboard. Nafukovačky za to. Lana a kotvy. Ne, tady to jsou takový ty lana, jak potom se na tom jezdí. Námořní vlajky. Hezky věci tady mají. Kompresové ledničky. Ledničky mám taky. Super. Takže ještě. Takže čes. Takhle chodí ty džitsky z toho, z té Ameriky, takhle přijdou zabalený. Chceš se rozbalit. A, takže skladem nemají skoro nic, se bych objednal na příští rok, ale já právě přemýšlím něco takové se koupit. Ale koupit si to nový, já už to prostě nechci použít, se vozí z Ameriky, je to vyřízený kolikrát. Tady mají na servis, no. Ty sidůčka prostě jezdí, to je neskutečný. No. A my se vždycky měli problém, měl takový krátký sportovní, a my se vždycky spadně na to nastoupili a skoro jsme z toho jako spadli, jako vždycky, no. Jak to bylo. Když jsem záplný plyn, aby jsme odjeli prostě, no. A já bych chtěl takový jako ten třísedák, který tenkrát mi připadal nudný, protože byl velký, v vozovkách pomalej, ale dneska bych už to vzal, no. Mně se líbí víc než loď. A jako není nic lepšího, než se zajedete naproti na ostrov jako vykoupat a zaplavat a tak prostě. Se hezky ty Porsche, mi se to hrozně líbí, 914. Úplně jiný se zvuk, jak včera ten Boxster. Je hezký auto, tak jo. Si koupíte cabrio. Ceny začínají na 60 000 euro za chvíli po sezóně. Tak kde pak jsou ty Maďaři? Ještě kupujou, no, tak to já už na ně čekat nebudu. To já jedu dál, stejně promluvím ještě s zákazníkem, co mi na to řekl. Ale fakt se mi líbil ten prodejce, jo, takový klidnej, ptal se všecko. Fakt kolikrát jsem potkal tady lidi, jak katastrofa prostě. Jsem to auto ještě kupoval já tady. Tě. Ale tak jako je spoustu lidí, kteří to umějí, to vůbec není problém. Jo, je spoustu takových, jako jsem já, jich je plná Česká republika. Jenom já jsem prostě víc na YouTube, to je všecko prostě. Protože se víc jako ukazuju, to je všechno. No. Ostatní třeba ani nemají zájem o to si dělat takovou reklamu prostě. Takhle zatím ukázal nám krám na vodní skútry, no. To je jako pro mě takový zajímavý docela. No. Je dobrý, že pak tomu někdo rozumí, hlavně. Umí objednat díly a tak. No. Tak jsem na dalším autě, Renault, Dacia a Mazda. Jel se pro Mazdu.
a pro jednu zákaznici přichce auto v automatu, chce trošku nějaký novější rok, větší. Myslím si, že to je tahle Mazda 3. Že ona vypadá takhle hezky na první pohled, tak se vám podívat, co mi řeknu. Mit einem Verkäufer geredet. Ich bin da wegen Mazda 3 auch ja. Mit Automatikgetriebe. Ach so, das ist Verkäufer. Ich habe gedacht, das ist zufriedene Kunde. Einmal Auto schon Kunde. Gekauft und jetzt will er losfahren. So. Ich hole mal kurz einen Schlüssel. Genau. Das ist dieser, oder? Was steht hier vorne, oder? Nee. Nee? Nee, nee, aber es ist gleiche Farbe. Gleiche Farbe, ja. Moment, der steht da. Okay. Diese? Genau. Perfekt, gut. Ich habe eine Kunderin, die sitzt daheim und will ein paar Bilder von mir sehen. Genau, genau. Die Frau ist aus Tschechien, ganz, ganz genau. Und will das wie privat kaufen. Gut. Alles klar. Schlüssel? Und ich brauche ungefähr 20 Minuten. Ja? Danke dir. Danke. Takže Mazda Autohaus, jsem úplně nadšenej. Já jsem si vybral auto v automatu, protože ona zákaznice skáněla v automatu, ale ona nemohla sehnat. Takže vlastně je to Mazda 3 s 2-litrovým motorem, úplně vlastně výborný motor a má to s manuální převodovkou. Nezničitelný auto, auto má na je to 69 tisíc a já jsem myslel, že má na je to 30. A říkám, hele, všechno tady má tak 70%, pneumatiky, destičky mají tak 60, tak ona mi pak řekla, to má 60, říkám, jo, to odpovídá, protože většinou to vydrží těch 100, 120 tisíc. No. Hele, auto je úplně nádherný, nikdy nelakovaný, pěkný auto, pěkný stav, tak tady ještě pojedu na prohlídku s tím autem a co to bude ono, co hledáme, no. Můžu fotčet dál, pošleme sem peníze, pošleme sem odtahovku, no. Auto pěkný, no. Mazda je dobrý auto docela, no. Docela jako určitě dobrý. Ty modely jednu dobu hrozně rezly, ale ta doba už je snad pryč prostě, no. Trošku rezním reznou podvozky, ale to Toyota taky, ale více mi to furt funguje. Reznou i Volkswagen už. Ale to je prodavačka, docela hezká prodavačka je tady. To se Linda se jmenuje. A má trošku prdelku, to nebylo vidět, jak se dělá. No. Ale nejde tak zvykem, aby tady úplně byly jako holky. No. Já jsem tam šel a říkám, hele, jsem tady domluvil s nějakým klukem. A on se zved a šel a říkám, jo, to já musím si zákazník. A říkal, ne, já jsem prodavač. Tak já jdu podepsat tady papír, kdybych něco naboural, že platím peníze a já jdu to projet. Jsou tam mi vyjeli ven, takhle vám ho natočím. Je hezky sluníčko teďkon. Je neuvěřitelný, že zákaznice sama si vybrala jako takhle kvalitní auto. Chtěla malý auto a chtěla by je hodně vydrželo. Tak si vybrala prostě Mazdu s malým nájezdem a s 2-litrovým motorem. Úplně jako smekám, jako, že tohle vybrala prostě. Kdybyste viděli, když někde necháme zákaznice vybírat, co z toho padá kolikrát. Hyundai je prostě různý takový podivný auta, jo, kterým se snažíme přeobjednat potom. Hyundai není špatný, že koupíte novej, ale použijte, já bych nekupoval třeba Hyundai. Zase, hele, neberte to tak, že všem hejtu, ale prostě chci říct, vybral hezký auto, tečka, jo. Takže já to jdu projet a uvidíme, jak to pojede. Vesklíčkový vstup do toho, všechno. Nejsou tady koberečky, kde se jim musím zeptat, asi budou mít svoje. Koukám, jo, naš mi to trošku poposunul sedačku, jinak tady funguje ta navigace. Jsme se bavili, že to musí aktivovat kartou, tady funguje normálně, na je to 66. 629, takže po cestě by mohlo mít 6666, což teda nemám na to číslo. Bezklíčkový vstup, to už jsem říkal, ale je to ve stavu nový auta, vážně. Je pěkný tady ten head-up display, jak je tak jakoby moderně udělaný. Já nevím, jestli se to zvedne, to mě ještě zajímalo na startováním, jo. Jo, zvedne se to na startováním. Jsem si říkal, jestli se to nemusí manuálně zvedat, ono tak jako vypadá trošičku, no. Ale hezký, fakt hezký to auto. Hned tady prostě se nachladilo to auto. Bose ozvučení, což často Mazda mívá, Bose ozvučení. Neříkám, že to hraje nějak pecka, ale hraje to jako takový lepší sound systém. Hraje. Dneska Canton ve Volkswagenu taky nehraje už tak jako úplně, že jinak než ostatní ty značky. No. Takhle jdeme na políčku. Ty japonský auta mají jsou jako zvláštní vůně. Jo. Oni extra nevonějí, ale nesmrdějí, ale jako zvláštní vůně mají. No. Ale nový Renault, Renault mám taky rád, já mám rád Renault. Jo. Mazda mám taky rád. Tak není moc zase značek, který nemám rád. Náčí jsem se smál, ale taky funguje. A někdo mi říkal, hele, když prostě chcete auto třeba pro zaměstnance, tak není nic lepšího prostě. Trošku hlučnější, jako podvozek pneumatiky, ale to je jasný, jsou tady původní pneumatiky z toho roku 2017. Tyhle to auto je takový hezky živoučký z té trojice, no.
trojka s 2 litrem. Koby napadlo před pár lety, že bude ptaná trojka s 2 litrem. Dřív byly úplně auta, které nikdo nechtěl. Protože všichni chtěli 1.4, 1.6 kvůli povinnému určení. Ale bavíme se v situaci před 20 lety třeba, jo. Ale dneska prostě 2 litry bez turba je úplně jakoby zpomalu nejlepší motor, co vyrábí, tyhle. Ale ve Volkswagenu taky dobrý tenhle motor. Bez turba 2 litr, není tam co zničit. A dneska už lidi vlastně nekoukají tak na spotřebu. Všimněte si toho, jako ono se to dost změnilo, jo. Dřív fakt opravdu lidi koukali, kolik stojí povinný ručení, kolik je spotřeba. A dneska už to tak úplně není. Jede to hezky, to auto. Je tady teda, koukám, velký město, velký provoz. Tady jsem taky už kupoval něco, tady na levu. Ale jde moc hezky to auto. Fakt je hezky, jo. Jako takhle auta většinou jedou hezky, jo. Ale stejně to musím projet, jo. Může být kdykoliv, cokoliv, jo. Pak mě bude klouzat spojka a mám problém s lidmi, prostě. ATU, to je takový ten servis levný, ATU auto, tady je Unger. Ten, když vidím na serviskách, tak šílim vždycky. Ale dobrý, takže já jdu zákaznici informovat, za mě super. Jinak auto teda má start-stop, e-stop se to tady jmenuje. Funguje to dobře. Zmáčku spojku, zařadím jedničku, auto jede. Je tady trošku takový srandovní ten head-up display. Nicméně radši budu mít srandovní než žádný, jo. Jako je to věc, která je taky příjemná v tom autě. Fakt, jako ty japonské auta jsou prostě takový sásky na jistotu. Ale já zase musím jako uznat a musím jakoby jako upřímnej, že já ty japonské auta úplně rád nemám. Prostě pro mě v těch japonských autech nejsou takový ty parádičky, co jsou v evropských autech, stojí něco navíc a rozbíjejí se. To jsou prostě věci, které fungují prostě a jsou ozkoušený. Takhle je to s Japoncem. Jo. Ale jako když chci někomu doporučit, aby jenom s autem jezdil a nechodil si jen do servisu, tak prostě tohle je za mě úplně jako parádní volba. Prostě, no. Takže já se tady otočím a frčím zpátky. Si na centru domluvit, teď tady proběhnou nějaký smlouvy přes e-maily a si jdeme auto vyzvednout prostě, no. Což já mám takhle vždycky stejný, radši ten nákup, když se to zákazníci jako zaplatí sami, sem peníze přijdou a já to jenom vyzvednu, no. Úplně nejradši se s penězma ani nepřijdu do styku. Takže to, že teď už nejde platit všude hotově, mě skoro vyhovuje. Já nepotřebuji nosit do sebe peníze vůbec. Já to, že si od vás beru zálohu, si beru jenom proto, aby se si auto vyzvedli, ale nejradši se, než to jde všechno bez hotovosti prostě. Ale ne k nám, jo. To, co nám chcete posílat, všechno, my jsme prodejci aut prostě. Jo. My ty auta za vás maximálně zaplatíme v Německu, ale my vám auta neprodáváme prostě. Jo. A ani nemám plánu prodávat auta. Já ani nejsem obchodník s autama. A je mi jedno, jestli na autě by mohlo být hodně peněz. Já prostě neprodávám auta. No. Protože jak začnu prodávat auta, začnu vám dávat svoje auta, začnu vám spát auta, co jsou pro mě výhodný a už pro vás třeba nebudu tak upřímný, jak bych byl, jo. Nebo nebudu, já si myslím, že bych byl, jo. Ale vím, jaký je život prostě, jo. Že prostě, jasně, když pak budete mít svoje auto, tak ho budete preferovat před jiným autem, prostě neřeknete, ne, ode mě se ho neberte. No nic tady vyvádí, ale nejdu couvat do silnice. Jakože tady blbě zajeli, to je jejich problém. Že tady podepsal, že zaplatím 1000 euro, že to je jakkoliv odřu. No, to se asi trotlové. Tak jsem na KFC, to vypadá hodně podobně jak u nás. Akorát vám drahý na talíře, no. Že tady ta Mazda má stát jenom asi 4,5 tisíce euro. Tak jenom na ní koukat, ale. Protože já jako nemám problém, že to je levný. Připadá mi teda snížený. Ale jenom ty levný se hůř vybírají prostě, to je všechno. A někdy se musí jich víc vidět, víc zaplatit prohlídek, aby to auto jako bylo v pohodě. Protože oni to inzerují bez fotky. Protože evidentně to ani zašli mejt, ale já tam mám na zítra tady zamluvený na 11. hodinu. Už to mám celý prohlídlý, takže pojďte se pojď na to auto, ten levej světlo mi připadá malinko víc vyšisovaný, jestli stál víc na sluníčku, nevím, ale mívají to auta a auto je snížený a má modrý pružiny. Vzadu je to tak nízký, že to nevidím, vepředu to vidím. Kdyby vás to štvalo, tak pojďte na vrakoviště a vezmete si originální pružiny, jakoby na to auto, jenom se mění pružiny, nic víc, ty tlumiče to je stejný většinou. Tady vidíte, že je trošku v jiný barvě zadní nárazník, očima to není tak vidět. Ona mi řekla, že i jede normálně, že to auto čeká na vyčištění, ale evidentně ho tady nikdo nečistí, jo? Takže to by čekalo dlouho. A webasto je tohle. To jsou ty hodiny. Vy si nastavíte vlastně teplotu, zatím nám nesvítí žádná chyba, ale v autě je teplo. Takže já si myslím, že to prostě vypíná tím, že už to prostě natopilo.
Jo, tady nesvítí žádná chyba, nebliká a webas to běží a kouří se normálně, nebo kouří, jde teplo dole ze spoda jakoby v motoru, jo. Webas to je to, že vám to ohřeje motor a ohřeje vám tu kabinu. Někdy se k tomu dělá i dálkový ovladač. Teďkom vlastně, než na to šáhnu, aby měla být teplá hadice někde, aspoň od... teda to je tak málo, protože víte co, tam se nastaví stupně a to, co má jako klimatizace 25 stupňů, tak to topí na 25 stupňů, jenomže venku je 25 stupňů prostě. Když se má někdo nastavit na 21, tak se vypíná. Ale běžilo to, lebo to do teďka. Běží. Nečoudí, nedělá žádné věci, které by nemělo. Jenom prostě to auto je trošku snížený. Vevnitř, když se podíváte, ona už je teď taková tma lehká. Tak, tady je poškrábaná sedačka. Tady, takhle dole. Nevím od čeho, jak od lyží, přeskáču, nevím. Ale třeba tady ten panel, jako novej. Tady je trošku vošaná hrdička. A tady ten klavírní lák, to všechno hrozně zachovali na tom autě. Já nemám klíčky, oni ušli domů, je to nějaký český zedník, úplně prima kluk. Je trošku takový špinavější to auto vevnitř, jo. Ale celkově já ty Mazdy kupuju. A v téhle ceně jako si myslím, že to jako je hodně ojedinělý prostě, no. Jsou tady lehce orezlý brzdy a to budou na všech prostě, no. Jsou tady ještě zimní gumy Maxisy, no. Začíná, proč to se zebál, už jsou čínský gumy. A zase čínská guma, auto do 5000 euro, mně nepřipadá takový problém. Tady začíná hrozná bouřka, to se přesně bál. A je to originál dealer Opel, takže on určitě to auto má z protiúčtu na nový auto. Ale jinak jako teď zatím nevidím problém, uvidíme, jak by to zítra jelo. A jsem nervózní z toho kanistru na volej v tom kufru trošku. Ale mohl to tam někdo jenom nevědomky nechat, jo. Ale a je rezavý výfuk, ta trubka do zádu. Jinak všechno dobrý. Tady má samý poklady, musím se ptat, co chce na to Ducato, to vypadá docela hezky. Ale je 130, takže 2-3 motor. Ale teď ten Mercedes, ten je bomba, 207. To si normálně koupit a jezdí s tím na srazi, tyho. Teda trošku vyvařit asi, no, ta auta. Tyho, to je pěkný, jo. Jsou se ptat toho českého zedníka na všecko, ne všecko ví. A ty mají polskou nástavbu určitě. Nebo toho, co se tak změnilo. Dřív všichni Němci měli jenom fice. Všichni dneska ráno neplatí. Sice hliníková, ale... Myslím si, že je německá. Tady ten starý kadet, jo. Taky dneska už budu mít možná cenu. Ale z auta jsem nadšenej, jako no, nebo nadšenej. V téhle ceně, já se bojím, protože co jsme si posílali vždycky tady s pánem, auta za 4 až 4,5 tisíce euro, což je tenhle cena, tak vždycky jako mám strach, jak to bude vypadat prostě, no. Tady ten stav se mi docela líbí. Tady po mně někdo chtěl ještě Peugeota, malýho, levnýho. Nevím, jestli bude tenhle Peugeot levnej. Tak to jsem dlouho neviděl, to jsou si natočit ty výfuky, hele. Jsi krávo, hele. Víš, co to bylo jako z toho filmu, jak jezdil jako ďábel? Jak se to jmenovalo, tam hrál takový ten, jak nemá vlasy a dělá, že má vlasy. Ďábelská jízda, nebo se mne. Tyjo, ty zvuky, čekaj, jsem nestačil víc, tyjo. To je taky hezký auto, hele. Ta Corvette je taky ještě hustý auto, Ivan, hele. Ale ten golfík, tyvo, tohle je moje dospívání, tyvo. Golf, ale čínský gumy má, ale ty mu z toho lezou, tyvo. To je vždycky nezaplatitelný to auto, v takyhle úpravě. To je stejně kára, tohle. Prostě stejně, co vidí na ulici, ta Corvette je úplně jiná než všechno ostatní. To je vlastně formula na kole. Já jsem vlastně přijel se kolem Mazdy. To jde hezky. Tak projíždím to, ale auto jede hezky za plynem všecko. Je fakt jako hezky. Vzadu slyším malinko fakt prý ten výfuk. A já to včera viděl z těch fotek, že ta trubka tam na konci je taková divná prostě. No. Jako ta trubka mi připoložila špatná. No. Můj povařit výfuk nebo vyměnit. Dneska to není tak drahý ty výfuky. Sáhá za 2,5 tisíce pořídit. Jinak jede hezky. No. Tam není serviska, už jsem na to koukal. Jo. Ale jde to pěkně, fakt jede hezky. To opravdu jede hezky. Tak opravdu jede hezky. Takže jedu domů z Německa po dvou dnech. Už prostě musím být doma. Zítra zase jdu do Německa, ale chci spát doma. Já prostě nevydržím 3 dny být pryč. Já se potom stejská po rodině a po paní a po všech, kde se zase dá říct. Prostě nechci být tak dlouho mimo domov. Nemohl by být jako je někdo celý týden pryč a vrací se domů. Já to prostě nemám rád. Tak teď jsme byli, ono paradoxně teď víc světla, než přišlo před chvilkou. Já jsem natáčel telefonem, protože nevadí, když zmokne, na rozdíl od ty na té kamerky. A byl jsem se pojat teda na čtyřkolovou oktávku, myslím, byla 2005, 77 kW a
ve Štrkolce, jo, chci jich prostě dělá v lese. Řešíme nějaký Subara a tak, ale mně připadá tohle lepší volba. Auto stojí 3,7, myslím si, že teda, či už tam zase ten nebyl ten, jako ten majitel, byl tam nějaký jeho poskok, tak prostě zítra, já se tam vracím, tak já zítra zkusím všechno cenu. Já myslím, že to auto odvezeme za 3,5 tisíce euro. Jediný, s čím mám problém, říkali, že tam mají nový turbo, mně připadá, že tam nový turbo není. Ale teď si nemůžu vzpomenout, řešili jsme jednou tuhle oktávku a taky tam něco takhle syčelo, přesně stejně. A nebylo to turbo potom. Ale já už ty starý auta dávno nedělám, jakoby v uvozovkách, nebo už je nevozím, taky byla prostě oktávka za pár korun. Ale já už jsem hodně zapomněl ty auta, prostě teď už to není jak dřív, že se furt čmuchaly filtry pevných částic a tak prostě. Jo. A nevím, já bych to auto doporučil, protože tady těch dílů na to jsou všude plný vrakoviště a sběrny a zrecyklovaný auta a tak, takže bych se to vůbec nebál. Jo. Takže dal jsem na zítřek zákazníkovi do 1 hodiny jako na rozmyšlenou a to auto ještě tak naložíme. Mně se, za mě se to auto líbí. Když to auto bude stát 3,5 tisíce euro, já mu tady ještě se nabídnul jako levnější odtah toho auta. Já vždycky u těch levnějších se snažím dělat trošku levnější ceny, ale nebudu to psát na internet, protože pak mi bude to vlát všichni, jo. Ale kdo se to jako zaslouží a potravuje mi hodně a já to auto prostě dám dohromady, tak vždycky jako platíte méně. To tak je prostě. Já se stejně myslím, že jsem jediný dovozce, co má jiný ceny na internetu a za jiný to úplně vozí. Jo. A to je jedno, to tak nebude furt, pak to bude za ty ceny. Ale teď je spousta lidí z dřívejška, jenom prostě neměli čas, já neměl čas jim přivést auto. Takže de facto furt mají ode mě starý domluvy prostě. Tak, abych se k tomu vrátil. Já si myslím, že to auto bude dobrý a že udělá parádu. Ze spoda je zatřený, je tam pár věcí, lak je taky dobrý, narychle se mu to měřilo, hrozně pršelo, ale tak nějak jsme dali hromady, ale teď je větší světlo, jak bylo před hodinou vlastně. A zítra prostě, my už jsme dlouho doma, volám Ivanovi a říkám, Ivane, ty chceš zítra do Německa? A říká, co mi dělá v Německu? A říkám, tak nic, zajedeme si do Konráda, nakoupíme si, objedem si to a koupíme, půjdeme se opět na 2 auta, pak možná na 1-200 kilometrů. Jsem slíbil, teď nevím, jaký auto, někomu jsem slíbil, že se máme spojit zítra na zajímavý auto 200 kilometrů. Jo, a tam nevím, jestli dojedu, ale tak tomu prostě nic jiného nemám a zítra nebudu mít často navlat. No a Ivan říká, no já s tebou pojedu. Ivan se taky už to děl doma, tak jede taky zítra, ten Ivan už je od čelička doma. A uvidíme, no, jako ono, víte co, ono je těžký senat auto do 100 000, aby bylo v bezvadném stavu. Samozřejmě se ta země měl hejty a že už by se každý otočil a odešel, jak vidíš, jsou kitované dveře. Nebuďte blázni, za 100 000, to prostě já řeším větší problémy, ale víte co, já u těch levných aut mám, ne, že bych je nechtěl vozit, ale někdy musí být víc prolídek, než se auto přiveze. Víc do toho musím jako vložit toho času, který já nemám. A musím fakt víc všecko nasávat atmosféru. A já z těch aut mám vždycky pocity, já tady mám zrovna dobrý pocit na tom autě. Jsou tady prostě dva majitele, je tam serviska, dva klíče, všechno mi sedí na tom autě prostě. Koupíte prostě auto, levný, oni vám to neřeknou a vyjedete domů a furt jedete 60-70, pak vyjedete z města za 100 km, jako z města třeba z Düsseldorfu a začne klouzat spojka, bum, jde to za váma ty věci, nebo za váma. Lidi řeknou, vy jste nepoznal spojku, ale ono je těžký, víte co, tam někdo má léta problémy s tím, s autem, někdo si s tím neví rady, teď to na vás nastraží, ono to chvíli funguje, diagnostika to nenajde a co s tím potom, jo? Takže takhle to asi s levnýma autama, ale nicméně, levný auta stejně do budoucnosti chci dělat dál, jo. Ale prostě samozřejmě chci dělat třeba z 1/4, jo. Samozřejmě ty novější auta jsou trošku výhodnější, ale nemyslete si, že u nových aut nejsou starosti, jo. Teď řešíme, koupili jsme GLEčko, koupili jsme ho v Mnichově a přišly kroupy předevčírem, takže trošku tam zmydlilo. Poslal nám fotku z houbny jedné věci, takže jsme řekli, jo, nechám si to opravit, samozřejmě zákazník mě volal, říkal, Davide, hlavně mi tam zajďte a zkontrolujte, že to fakt bylo jenom tohle, že tam nalakovali půl auta, i když je to Mercedes, jo, se zárukou. A zajďte a podívejte se na to, takže musím se tam zastavit, jo, při vyzvednutí. Ale jsou starosti i s novýma autama. Ono, víte co, vy, když si někdo myslí, že si u nás, jako u mě objedná auto a já mu něco špatně prolít, já to ručím, já to zaplatím, ale nebuďte blázni. Já vám stejně víceméně počítám cenu za dovoz. Kolikrát to, co já si řeknu za dovoz, si řekne jakákoliv firma, který řeknete, hele, mám rozbitý auto tamhle, já nevím, si myslím si ve Frankfurtu, za kolik mi to přivezete, řeknu vám stejný peníze, naloží auto, jedou domů. A co já vám mám, já nejsem poskytovatel záruk, to si někde sjednejte záruky. Jsou firmy, které se tomu věnují na základě servisní knížky a na těch kilometrů vám poskytnou záruku, a když se něco stane, tak pak se s váma dohadujou a vymluvají se splnění, anebo vám to naopak zaplatí a vy máte klid, ale já nejsem žádný poskytovatel záruk. Prostě když vám blbě najdu auto, našel jsem ho blbě, prostě samozřejmě škoda zůstane u vás,
vy na to dojedete, teď se mi můžete smát, ale samozřejmě vy mi tady nahajtujete, já to udělám na dvou, třech autech a můžu firmu zavřít prostě, jo, a víte, že se mi to nestává, já auta nevozím dva roky, rok, já vozím 20 let a za 20 let nikdo nepíše, neukazuje vám fotky, tohle mi Kubert přivez, podívejte, co byla skutečnost, ale může se kdykoliv stát, najdeme auto, který je stočený prostě, já to taky třeba nezachytím, prostě diagnostika to nenajde, auto vypadá jak nový, je to tříletý auto, může se to stát. Teď jsme přivezli auto, auto stálo 8000 euro, zjistilo se, že tam prostě někdo vyřízl katalyzátor, vysypal ho ven a auto jezdí bez katalyzátoru s předaným softwarem. Mě to diagnostika nenašla, ale já to taky nenajdu. Prostě katalyzátor je tam blbě daný za motorem, já to nevidím prostě. A já zase nemám prostor, abych tady každý auto vláčel prostě na nějaký velký hevery a to, oni nás to ani nenechají. Vůbec na nějaký privát auto za 8000 euro. Stejně se vám tak vymluví a bude to vědět, že stejně to na vás navlíkne. A paradoxně ty, co vás jako nechají na tyhle prohlídky, tak ty auta jsou vždycky dobrý prostě. Já prostě ty auta jakoby opticky prolídnu a přivezu, ale statistika je ta, že auta ode mě se fakt moc nerozbíjí. Samozřejmě se to někdo sleduje, rozbilo se mi auto, moc se moc to omlouvám, jo, prostě to tak je, ale nestává se mi to fakt často. Takže teďkom byl prostě takový dva dny, jsem byl v Německu, zase moc aut nebylo, nevím, kolik se koupilo aut, ale bylo se podívat, ale hodně aut se nevzalo prostě, no. Takže to bude teď v tom videu, to uvidíte prostě, no. No a zítra se do Německa, no. A pak víkend, hele, víkendy nezvedám už telefony vůbec. V sobotu maximálně někomu předám auto, kdo fakt nemůže jindy přijet. Hele, a to samý s předáváním aut. Jo. Každý si myslí, že jako přijde z práce a pak je Kubertovi se vyzvednout auto. To si vemte, já jako dělám taky od rána, od těch 8 hodin. Sice vám říkám, volejte o 10, jenomže to volejte, protože já jsem si dodělat věci z předcházejících dnů a tak. Jo. A to já dodělávám v noci víceméně. Jo. A vemte si, že já taky dělám od 8 a pak mi každý řekne, tak já přijedu večer v 7:30 si vyzvednout auto. Ale já mám rodinu, mám děti, já taky nechci v 8 dávat auta. Zaříďte si to prostě tak, abyste přijeli do 5 hodin. Stejně to předání auta trvá zhruba hodinu, hodinu a půl vždycky. Každý, kdo byl pro auto u mě, tak to ví. Prostě stejně vy nevíte, jak funguje výbava, snažím se vám to ukázat, projedem to vždycky v klidu, nikdy netlačím na pilu, víte to dobře. Snažím se, počkejte, teď kouří auto hrozně přede mnou. Snažím se vždycky vám to v klidu auto ukázat a předat, jo? Takže prostě choďte do 5 hodin, jo? Samozřejmě, když přijete přes den, je to pro mě ještě lepší. Ale já prostě nejsem jako povinný dělat o víkendech a vůbec nejsem povinný dělat po večerech prostě. Já prostě té práce mám tolik v tom týdnu a přes ten týden, že jsem rád, že mám taky nějaký volno. Že mám večer děti na kolo v 7 hodin, protože teď už je dlouho vidět a můžu si mít třeba večer. Jo, ale já je nevidím celý den, přijdu za mnou do pokoje a říkám, ale nemám čas. Takhle probíhá dětství mých dětí momentálně se mnou. Nic, nebudu jenom brečet, ale já mám úžasnou práci, já jsem tu práci hrozně rád, ale prostě chci dodržovat nějaký pravidla prostě. No. Jinak spoustu z vás, jako, co se teď vozvali, tak jste úžasní klienti. Prostě. Já jsem za vás hrozně rád. Víte, že já teď říkám, že klienty nehledám, ale prostě někdo, kdo se mi vozval, přivezl mi auta, tak prostě úžasní lidi. Jo. A prostě jste se vybrali z nějakých důvodů a chtěli jste auta jenom ode mě. A myslím si, že u všech došlo k nějaký spokojenosti. Prostě. Jo, jakoby celkový si myslím s těm autem. Všechny jste mi psali, dobře jsme dojeli, děkujem, takhle jsme vybrali. Teď mi třeba zrovna psal zákazník, včera jsme vybrali toho Bavoráka 520. Já jsem na něj původně naléhal, aby vzal šestiválec. A mi furt vysvětloval, že potřebuje jenom 520. A už nevím, proč vzal manuál. Já jsem nějak to neregistroval, že vzal manuál. Ale prostě taky jsme to vzali určitě jako z finančních důvodů, protože jsme ti dobrý kilometry, dobrou cenu. A tě jsme auto po 20 000 euro. A psal mi čas, že dojel dobře, že auto výborný, ale že by mohlo mít větší výkon. A že možná měl vzít automat. Takže to zase dochází k těm prvním slovům, co já jsem mu říkal. Ale já ne, že vám to jenom řeknu a jedu pro to, já se vám to snažím vždycky razantně říct, ale neberte to, opravdu to neberte, opravdu tohle a tohle důvodu. Takže asi tak, teď jsem řekl takový nepříjemný informace, to říkat, a máme ho, vidíte, a žádný záruky nedává. Nedávám záruky, navíc, ale záruku vám vždycky dává prodejce toho auta. Vždycky v Německu, když se něco stane, hlavně jako cokoliv se může stát, tak prostě on vám drží minimálně půl roku, měl by to být rok, jakoby na skrytý závady. Jo, ono je to jakoby na rok, je to celkový, ale do půl roku je to jako víc prokazatelný. Že prostě stala se chyba. Teoreticky, když to auto přivezeme mu na vleku, ona mu musí opravit a vrátit opravený. Víte, jaká je skutečnost? Vymlouvají se z toho, že ve smlouvě napíšou na export, na vývoz, což nám píšou do všech smlouv, jinou smlouvu nám nedají. A nicméně podle právníku je to stejně napadnutelný. Jde o to, když se vám rozbije tamhle klimatizace nebo věc malá, jestli prostě je to taková věc, že prostě se s tím budeme soudit
a když je to velká motor, velká věc jako třeba motor, tak samozřejmě tam to asi smysl má, jo. Takže záruku máte vy od těch jakoby prodejců. Nicméně, je to v takovém slangu, v překladu, kde vám pak vypínají čísla, neberou telefony, a nebo privát nedává privátovi žádnou záruku, protože já nemám moc rád ani priváty, protože potom handlířovi se můžu víceméně vždycky nějak jako vozit, zavolat mu, zastavit se tam, zavolat na něj policajty, čas nějak podvede, ale privát, tak já ho seženu, se mi zapře, nezvedne mi telefon, jsme náraný. Takže prostě většinou je to tak, že u těch levných prodejců, u těch levných aut žádnou velkou záruku jako nečekejte, nebo když dostanete slevu, že to je bez záruky nebo něco, tak prostě záruka není. Ale že to normální prodejce, tak by tam mělo být i jako 14 dní na výměnu vozu, jo? Takže třeba, když koupíte prostě Opla v Oplu, Volkswagenu, vždycky by tam měla být záruka. Nicméně, teď se zase rozjíždí u značkových handlířů ve věci. Za prvý, nechtějí dávat auta bez daně do Čech, nechtějí z nějakého důvodu. A druhá věc, říkají záruka jenom na auta, a když jsou přihlášený v Německu. Protože se v Německu máte normálně záruku. Ale paradox je, že nám nesleví na vývoz, jako jo, bez té záruky. Nebo sleví třeba 200 euro, jako, to je jak o ničem. Ale jsou na koni, teď prodávají, ale prostě nechtějí dávat do ciziny auta a dávat na ně záruku. Říkají, že s tím mají hrozně špatnou zkušenost, nevím. Prostě možná známý se známým se domluvil, napsali, máme rozbitý motor, poslali jim fakturu na 5000 euro, musíte zaplatit. Já netuším prostě. Možná se v tom měli podvody, ale prostě teď říkají poslední dobou hodně i ty velký, záruka je, ale pokud to auto jezdí v Německu. A říkám, co záruka na skrytý vady? Říkají, je, ale musí to přivez k nám. Jo, ale vidím v tom, že mají snahu to řešit, ale nemají snahu řešit to tak přes Audinu v Čechách, přes Audinu v Bukurešti, přes Audinu v Budapešti. Rozumíte mi, chtějí prostě, aby to viděli, že to opravdu stala ta věc. Jo? Je to prostě takový nekonečný problém. Jo? Lidi z východu tady podvádějí Němce, Němci jsou na straně na všechny lidi z východu, tak zase nás jakoby jebou a dávají nám takový blbý podmínky prostě v uvozovkách. Jo? Ale já s tím nic neudělám. Vždycky, hele, prodávající je majitel auta, on vám ho prodal, vy jste nový majitelé auta, takže jakýkoliv sport tam jakoby vznikne, je to mezi ním a vám. Já vám samozřejmě pomůžu s celou tou reklamací, víte to dobře, jo? Vždycky, kdokoliv se mi ozve, udělám všechno, co víceméně chcete. Řeknu, dobře, jak to chcete udělat, tak to udělám. Já si myslím, že bych to dělal tak, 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 ale co chcete udělat, udělám to takhle. To je jenom tak na vysvětlené. A taky budou prázdniny, tak já se odmlčím na 2 měsíce. Si odpočinete ode mě. Si budem zácný potom v září. Až se vrátím. Ne, vrátím, já budu třeba doma, ale nebudu chtít dělat auta prostě přes prázdniny. Já prostě jenom začátkem července prostě do expedu, to, co všechno bylo navobjednané, čekalo na zaplacení, nebo kvůli zárukám to dávají na dílu. Taky jo, ale když vám velká firma dá, jak to funguje třeba u Mercedesu, že vám dají záruku Junge Sterne. Funguje to tak, že to auto tam musíte nechat, oni ho dají na dílnu a ty vždycky jako Mercedes to má jinak, Volkswagen jinak, vždycky mají, že když by tam měl přijít servis a třeba do 3 měsíců, tak ho rovnou udělají. V ceně nic vám nepočítají. Samozřejmě prolídnou auto na technickou, takže prolídnou, máte si ty gumy, musí dát nový gumy. Máte, já nevím, hodně rezavý třeba kotouče, musí vám je vyměnit, jo. Máte prostě si ty destičky musíte vyměnit, jo. Máte špatnou poloosu vyměnit, to prostě vymění věci, aby to auto fungovalo. Pak vám to auto dají buď rok záruku, Junge Stern dává třeba 2 roky záruku. Tyhle ty záruky od těch Audi Plus, nebo Junge Sterne, a Volkswagen něco plus, nevím, Škoda plus, něco takový, ty záruky. Jsme to pamatovali, vždycky ty servisní programy, tak prostě je to vždycky mezinárodní. To znamená, jdete na dovolenou, rozbije se vám auto v Dubrovníku, tak v Dubrovníku nic není zrovna, nic třeba v Zágrebu, tak vám to opraví, to auto, nic neplatíte prostě. Jo? Oni říkají i tady ty velké firmy, kdyby byl velký problém, nechtěli vám to uznat, zaplaťte to, my vám to zaplatíme, jenom nám to oznámte dopředu, co se dělá, co se bude dělat, co to bude stát přibližně, jo, a my to zaplatíme, nebojte se prostě, z toho garančního programu prostě, jo. To je zátě vysvětlit, takový nepříjemný téma, ale ptáte se mě vždycky na to, jo. Víceméně, když to udělám jednoduše pro hejtery, přeložte si to tady, jak chcete, já neručím za nic. Ale druhá věc, a kdo mě zná, víte, že vás bojuju do poslední chvíle, že se snažím co nejvíc na autě najít a že málo kdy, co nenajdu já, nenajde nikdo jiný. Jo? Ne málo kdy, jakoby většinou to tak je, že málo kdy nikdo najde něco, co já jsem nenašel. Ale protože se mnou na začátku, když mě lidi znali, jezdili furt mechanici, furt se lidi posílali své mechaniky, kolikrát nenašli ani to, co já. To musel být fakt jako lidi, že jel z Bavoráka kluk na Bavoráka a našel nějaký drobný niance, předem mu tam odšrouboval nějaký věci, tohle udělal. To jo, když jsem na drahý auta, já nevím, nějaký MK třeba jsme jeli. Tak prostě fakt jako viděl věci, které já jsem neznal, jo. Ale prostě takový ty běžný věci, běžný opotřebení, jsem vždycky poznal líp já, jak oni prostě. Nebo minimálně stejně. Tak jo, končí den, zítra se něco začíná. Ale jinak ještě takový jako záběry z jízdy, já jedu domů,
Mám to domů 198 km ještě. Jsem za 2 hodiny doma, jo. Ale podívejte se, jak tady prostě vypadá počasí. Zapršelo, jedu rychle. Já prostě pořád musím mít čtyřkolku na auta do Německa. To je ten důvod, proč já mám čtyřkolku. Mě říkají lidi, objednávají SUVčka, nepotřebují, objednávají čtyřkolky, nepotřebují. Hele, čtyřkolka dávno není na to. Když tím autem jedete ve sněhu, to auto je dobrý, když kdykoliv zaprší, kdykoliv se zhorší, jakoby, jako přijel na silnice a tak, tak potom je dobrá vždycky jakoby permanentní čtyřkolka. Už se blížíme Čechám, všichni jedou 120. Na hranicích si dám nějakou dietku ještě. Učím dál.